Tak, dobrý večer, vážení kamarádi, přátelé, podporovatelé naši. Podívejte se, kde jsem. Horonín, Vašek, Radek. A dovezli jsme náhradní sadu tady těchto odcizených banerů a reklamy. Tohle toto Vaškovi odcizili u Uherském Hradiště? Uherské Hradiště. Uherské Hradiště. Za městským úřadem. A jelikož to je velice důležité, aby to napříč republikou jelo na tom zadním kufru, přesně reklama na krajská referenda a na webové stránky informace k přímé demokracii, tak jsem právě já ráčil tu cestu, že jsem jel teda z Havířova teď večer do Hodonína. Dám si tady s klukama pár slov a jedu zase zpátky do Havířova. Takže jenom abyste viděli, stále jsme spolu, stále tady jsme, Radek jako správný karviňok to dává dohromady a lepí to k sobě. Samozřejmě to bude dobrý, jo, aby to měli zloději, čím dál tím horší. Vašku, počkej, svítí to, dobře. Opravdě to byl pro mě šok. My jsme čekali, že pokud někdo půjde po tady těch reklamních věcech, tak půjde nejlépe po těch zadních. Proč? No, pojď. To je jasné, protože ta zadní je asi nejdůležitější na autě, protože když jedeme, tak i ve Zlíně se nám ukázalo a jasně prokázalo, že to jde vidět, lidi troubili, tak jako na poslední, což bylo pěkné, já jsem nečekal, že nás lidi budou takhle zdravit, budou na nás blíkat, budou nám mávat, budou nám posílat palce. Je to pěkné, fakt to je pěkné, lidi o tom ví. Já jsem si myslel, že pochod byl prostě silnější, ale jde vidět, že tady tohle je pro ty lidi úplně stejné. Tak jak jsme se v Uherském Hradišti bavili s panem, nebudu to jmenovat, domluvili jsme se, že budeme i diskrétní tady v těchto věcech, opatrní, aby jsme samozřejmě soukromí nějak nenarušili, tak lidi to zvedá, bohužel ten dosah, který nám tady brání, nevím kdo, nevím proč, nevím jak, my si to myslíme, ale nevíme přesně, nemůžeme ukázat. Já když si můžu přerušit tě do toho dosahu, můžeš. Tak jsem se díval, tak ty videa jsou, poslední videa, které jdou najít, jsou ze včerejška, nebo ze včera, jo, ale ty dnešní videa vůbec nejsou ani v naší videotece. Takže jak za pochodu, je to prostě bráněno, proto se to ani neukazují ty videa. Tak já vás poprosím, přesdílejte ty videa vždycky, ti, co to aspoň vidíte, pošlete to do těch skupin, ne, když to nechcete dávat svým kamarádům na profily, nebo k sobě, pošlete to aspoň do těch různých skupin, jo, jako jsou odstop a tak dále. Jo, prostě dejte to všude možně, kde to jde, do nespokojených maminek a tak dále, jo, ať se to rozšíří, protože opravdu, když jsem zkontroloval ten Facebook, tak já sám nevidím ty videa, které jste třeba Vašku dneska natačeli, nebo které jsem natačil já. Tak musím, to říkala moje manželka při pochodu, že neviděla vůbec nic. Jo, takže prosím, přesdílejte to, jo, ať to jde vidět, tak můžeš pokračovat dál. Tak samozřejmě bylo mi připomenuto a taky navrženo, že bych měl dávat víc najevo, kdy, kde budem. Je fakt, že tady při té jízdě si to neberu tolik na vědomí, protože v tom autě je to přece něco jiného, než když jsme šli. Je tady méně času na to rozhodování a řečení, to bych musel asi co chvilku. Nicméně pokusím se zítra nebo dneska večer ještě, to se podíváte ze záznamu, nastínit vám přesně trasu, kterou pojedeme zítra, to, co nás čeká. Přesně ty časy zkusím nějak nakombinovat. Už dopředu říkám, že největší čas, který strávíme kde, teďka v nejbližší době, tak bude tým nad Vltavou. Tam budeme s Radkem nejdéle, protože vezeme i Laďovi Spišákovi samozřejmě megafon. A Laďa Spišák je celé dopoledne v práci. Tím, že my dneska jsme v Horonině strávili dost času, pojedeme vlastně přes Znojmo směrem na Týn. Budeme se stavovat ale první veselý na Kružnici, mám pocit. A potom teoreticky ještě nevím, jestli to tak bude, ale to uvidíme na tábor a z tábora bychom to potom stočili na Týn nad Vltavou. Takže tady tyhle dvě obce přidáváme navíc, takže ráno budeme veselí na Dlužnicí, tam budeme někde před obecním úřadem nebo městským úřadem, nevím, co tam je, musím se podívat, neznám všecky. A v táboře tam asi nejlépe někde na náměstí a potom přejedeme samozřejmě na Týn nad Vltavou někde kolem 1-2 hodiny, tak aby jsme tam aspoň s Láďou strávili hodinku a půl, dvě,
protože půjdeme na oběd. Je to ten čas, kdy jsme si s Radkem řekli, že místo snídaně si dáme oběd zítra, tak jako dneska večer byla snídaně, nebo v těch odpoledních hodinách. Takže tak, nebudeme se zbytečně nikde zdržovat, ale tady v těchto obcích budeme se stánkama, budeme tam samozřejmě stát, takže pokud chcete, máte zájem přijít, zeptat se na cokoliv, tak jako třeba pán v Uherském Hradišti, který přišel připravený i s notiskem a s otázkama, což bylo super. Já myslím, že byl spokojený s odpovědí. Tady není moc o čem se bavit, o čem moc dlouze diskutovat, protože o té přímé demokracii, kdo o ní trošku něco ví, kdo ví o tom, o čem to je, kdo ví o tom, o čem celou dobu hovoříme, tak asi ten plán a tady tohle to všechno asi zná. Každý, co ví, co je referendum, co pozorně poslouchal milion té video už Petra, který to vysvětloval nesčetněkrát, tak už pochopil, proč se nedá spojovat s kdekým, už pochopil, proč to nejde táhnout se systémovými hráči, a to je, si myslím, to nejdůležitější. Až tohle to všichni pochopíme a zase zjistíme, za čím jdeme, co je přímá demokracie, co je ten směr, který chceme, tak potom to bude jednodušší. Potom se takové ty útoky ze stran některých komentujících, že jsme buřičí, nespojujeme a já nevím, co všechno změní v tom, že pochopí a budou chtít sami udělat ten krok k tomu, aby se něco změnilo. Proto krok za svobodu a mír. Takže Vašku, Vladimíra ti tady píše, Vladimíra Křivačková, po 10. hodině, veselý na Dlužnici, jo, takže si to rozplánuj si ty obce, já to hodím teďka na chvilku na sebe, ať Vaškovi nesvítím pořád do očí, jo, je to nepříjemné, jo, takže za mě určitě, vidíte to tady krásně, je tady radnice, městský úřad, v Hodoníně, jo, mají to tu krásné, tu je Majka. Je tam Slivovica nahoře? Nevím, Radek tam chtěl vylézt, ale... Jestli uchrání Slivovicu? Jo, jako Majka je vysoká, o to žádná. Jo? Ale většinou se náhodou dávala Slivovica. Takže jak vidíte, odcizený banér, reklamní magnetka prostě se dovezla. Týmová práce je to, že si pomáháme navzájem. Hold je to nějakých 220 km z Havířova, ale i přesto nebyt vaší podpory, když to řeknu takhle, tak by to bylo taky náročnější, ale větší problém, ale s vaší podporou i tou finanční je to jednodušší a dá se to lépe doma vysvětlit. Když to řeknu takhle na rovinu, takže jsem za to velice rád. Je to pouze obětovat svůj čas teďko momentálně, takže je to tak. A Vašku, ty ještě něco chtěl? Já jsem tak k té finanční podpoře chtěl říct jednu krásnou věc, kterou řekl Laďa Spíšák. A to tak je, on vlastně na tady to ten poput pouštěli toho Vericha a to je vlastně o tom. Dívejte se na vybavení Karvíňoka, jo? Tak to je Karvíňok, jo? No už draty a už jede. Takže Marku Kavali, jestli se díváš, jo? To je měď. To je pajka. Jo? To je měď, jo? Tohle je pajka, jo? Takže Radek... To je profesionál. Tak pokračuj. Takže samozřejmě, a tady je zase ukázka, Radek, co je vlastně, o čem se celou dobu bavíme, podívejte se na to, na kolení dokáže opravit elektriku v autě, je to člověk, který dlouhé roky pracoval jako havíř, já myslím, že až se na tady té cestě, až budeme na konci, tak vám to Radek řekne vám sám třeba příběhy z šachty, abyste věděli, že to je člověk, který odmakal víc než kdejaký Fiala a tady ti pasmechtí, kteří tady blbě komentují a smějou se, že peníze, žebrají. Tak i Forum 24 žádá příspěvky, jo? No takže... jasně, hele, každý. Placený je Fiala, podívejte se, za co je placený. Je placený z našich peněz všech. Je placený, tady důchodci nemají na důchody, nemají na nájmy, ale to, že jsou placení takové zvířata, jako jsou tady tyhle lidé, o kterých jsem hovořil, tak to je asi v pořádku. Tady ti lidi s tím asi nic neudělají a budou komentovat špatně jenom u nás. Nicméně mě úplně jedno, jestli někdo posílá něco někomu dalšímu, je mi to fuk. Tady tohle je prostě o tom, jestli chcete přímou demokracii, chcete pomoct tady tomu to šířit. Nemáte ten čas, který máme my, tak pojďme toho využít teď, dokud jsou tady lidi, kteří jsou schopni se za to postavit, kteří jsou schopni ten čas, jak říkal Petr, obětovat. Obět tu republiku nejenom tady tohle, ale celkově. Není to jenom jedna republika, je tady i Praha, jo, tak jak jsem se bavil s paní Vališovou v komentářích, v Messengeru.
Tak přesně o tom to je. Praha je jedna velká republika, když to tak řeknu. Pro nás stát ve všechny. Státě. Tak, je to stát ve státě. Tam je třeba prostě, když už bychom něco takového dělali, tak to tam, tak jak jezdíme teďka týden třeba po republice, tak týden stravit v Praze. Ale v nějakém tom, v té betonové džungli, jak jsme to nazvali vlastně na pochodě, tak to není tak jednoduché jako teď. Tam už by třeba bylo dobré zase pomoct jeden druhému. Tady můžete přespat, tady můžete přespat, tady toto se může udělat. Ale hlavně zapojit vás, Pražáky, protože to je to důležité. Pokud vy se zapojíte a čím dřív se všichni zapojíte, tím jednodušší to bude. Jo? My víme jedno. Při dodělání, uzavření, rozjetí hnutí, říkejme tomu, jak chceme, se ty věci uvolní a bude to o něco jednodušší. To je to, o čem celou dobu hovoříme. Až tohle to pochopíme, překleneme se tady přes tohle, tak snad bude, jak se říká, svítat na lepší zítřky. Nečekejte změnu ze dne na den. Ten, kdo vám to slibuje, tak je lhář. Ten, kdo vám slibuje, že se to vymění tím, že se někdo půjde někde vyřvat, vymění se někde nějaké figurky a druhý den bude dobře, tak vám lže. Každý, kdo vám tady tohle tvrdí, je prostě bezkonkurenční lhář. To si musíte uvědomit. Tohle je změna, kterou musíme začít žít, ale ten život, jestli bude trvat ta změna dohromady, 10, rok, 10 let, 20 let, to záleží na tom, jak moc to budeme chtít. A o tom to je, tak jednoduché to je. Takže to je za mě celé, já se s váma loučím, protože mě zajímá, co Radek dělá a musím se pořádně podívat, protože se jedná o moji babičku a on potřebuje podržet. Takže Radek pají kable. Takže slyšeli jste Vaška, já se k Vaškovi přidávám, samozřejmě děkujeme za finanční podporu. Tady tím se právě propaguje, jo, tou finanční podporou se propagují tyto krajská referenda, dá se koupit z toho nejenom letáky, ale můžete se podívat, takové krásné magnetky, navozidlo, jo, krok za svobodu a mír, samozřejmě české vlaječky, další magnetky, krajská referenda, náš hlas, náš zákon, to je samozřejmě heslo krajských referend, samozřejmě další kontakty, aby lidi věděli, na co se mají kontaktovat, kam, kde zjistit ty informace, tady se dívám, je už i megafon a další věci. Má tam i bednu. Tady vidíte ten odcizený v Uherském Hradišti banerek. Zajištěný rychle, dovezený nový. Ať to je na tom vozidle, ať to zezadu jde vidět, ta reklama, ať lidi ví, kde, na kterých stránkách najdou ty krajská referenda, informace o tom způsobu, jak vyvolat vůli lidu a jak navrhnout zákony od spodu, od toho lidu. Takže je to tady, samozřejmě jsem dovezl klukům celou sadu, co se týče těchto magnetek a i toho kroku za svobodu a za mír, aby kdyby náhodou cokoliv se stalo, aby měli ještě náhradní sadu. Takže pokud se budete snažit něco takového krást, tak samozřejmě my jsme zasobení, jo, a bude to na tom autě pořád. I kdyby kluci byli v Aši, a měl bych tam jet těch 8 hodin, tak prostě těch 8 hodin tam pojedu a dovezu jim to znova a znova a znova. Nás prostě nezastavíte, nikdo nás tady v tom nezastaví a my prostě si jdeme za svým. A tak jak jsme šli pěšky do té Prahy z Bohumína a řekli jsme, že to prostě uděláme, tak to samé je tady tahle cesta. My jsme řekli, nebo Vašek zmínil, že se pojede napříč republikou, ale po hranicích naší země a objede se to dookola, což je cca 1300 km, tak to Vašek prostě vzal za své, vymyslel trasu a jede. A to je to, o čem my hovoříme, že přímá demokracie se má žít, my žijeme, dokážeme si týmově pomoct, byť třeba se někdy aj pohádáme, ale jdeme a pokračujeme dál. Ale máme jednu důležitou věc, to, co říkáme pořád. Pravda. Stůjme si za pravdou, nemanipulujme s lidma, říkejme vždycky lidem pravdu. Pravda je důležitá, říkejme fakta tak, jak jsou. Pan Mleziva, pane Mleziva, mějte se pěkně, tak pan Mleziva už je zablokován. Jde vidět, že to opravdu vadí, protože těch profilů, které se objevily teď těch komentujících,
kteří nám tady, kteří vysloveně nás urážejí a nadávají nám, tak těch je opravdu mraky. Jde vidět, že nevím proč, ale buď se lidé bojí to sdílet. Mirek Parny, to je ano, ano, teďko mi připomněl třeba tady Vašek, komentáře třeba Miroslava Farného, člověka, který byl členem občanského řetězu Svobody, vysílal s náma dokonce, tak vemte si, že on napíše do komentářů, že by nás měl Smetana na nás podat trestní oznámení, s Reichlem by nás měli stíhat, tak si vemte, že to je takový vlastenec, který pošle právníky, advokaty a ještě veřejně řekne, že by nás měl stíhat, právníci by nás měli stíhat za to, že ukazujeme pravdu. Takže jako sami to, si řekněme, ano? Na to, že chtěl, na to, že původně teda říkal, že tě brzdím, že ti všechno kazím, že by měl držet hubu, tak se mu to asi nepovedlo, nepovedlo se mu nás rozdělit, tak jak to zkoušeli už někteří. A mě jako nejvíc mě docela mrzí a štve, když se potom podívám, když se mu to nepodaří, jak potom komentuje tobě. A to je ta ukázka toho. Mirku, prostě je to k tobě teďka, nevím, proč to děláš, jestli se bojíš toho, že náhodou, protože to podobné vlastně první taková nějaká pře s Mirkem začala minule před tou demonstrací od Reichla. Zase se blíží demonstrace od Reichla a zase má pocit, jako kdyby měl ujet vlak. Takže já se ptám, děláš pro něj, nebo se bojíš toho, že se tady něco nezmění? A já bych to pochopil, že máš strach. Já bych fakt pochopil z toho, že se bojíš třeba, že máš poslední šanci teďka na nějakou změnu. Ale pokud nepochopíš to, o čem mluvíme, tak pardon. Opravdu pardon, ale to stejné budeš dělat jak u Reichla, když se mu to nepodaří, což se mu nepodaří, to bude zase demonstrace za demonstraci, už by si to měl uvědomit. Tak buď podpořím to, čemu věřím, to, co má prostě šanci na výhru, to znamená změnu systému, protože tohle je výhra. Není výhra vyměnit figurky, už se o tom hovořilo několikrát a nejenom z našich úst. I odborníci o tom hovoří. I odborníci, takže to, co děláš, je prostě kopání, já nevím, jestli rozmazlené nebo ustekané holky, a to jsou věci, které na chlapa tvého věku a bývalého vojáka, jak si několikrát sám zmínil, mi přijdou prostě, jestli to je testosteronem, praškama z posilovny, já nevím, čím to je. Ale je mi to fakt líto, protože od tebe jsem opravdu takové čočky nečekal, od tebe jsem čekal, že budeš moudrý chlap, ale bohužel, i tady v tom se prostě můžeme splést. To je za mě. Já bych to dodal trošičku jinak, protože spoustu těch komentujících, kteří samozřejmě nás tady uráží a kteří se snaží tomu hanit a bránit a říkají, že my jsme ti to zlo vlastně té společnosti, tak když se potom podíváte na ty profily, že oni jsou tak moudří a chytří, že oni pod svými jmény tak je najdete a vidíte, že oni jsou hlavní sponzoři a přispívateli právě strany pro, posílají to na účet strany pro ty svoje penízky, ale nic jiného mi to nepřijde, než ochránit svoji investici. To znamená, jako kdybyste si mysleli, že tam mají ti lidi spoření, nebo já nevím co. Jo, a prostě bohužel, no. Jedna věc, ale další věc je, že když se podíváš, to jsem se divil minule, když se podíváte na některé ty profily, tak zjistíte, že v přátelích mají třeba starosty některých obcí. Dokonce už jsem našel jednoho, který takhle komentuje, který měl přátelí hejtmana, Grelicha. Jo, takže to jsou systémoví hráči, to jsou lidi, kteří... Grelich to je tady, Jižní Morava. Tady Jižní Morava zrovna. A já jsem říkal jedno, když je potom najdu i na té, o čem teďka hovoříš, na vyplatní pasce de facto pana pro, ale naopak... Že tak, oni platí tu stranu, ano. Tak se ptám, když jsou to lidé, kteří podporují tady ty systémové hráče, baví se s nima, a už jsme o tom hovořili minule, pokud spolu chodí na ryby a neznají se, tak je to na tom něco divného. Najděte si tu práci, udělejte si to, podívejte se, neříkám, že každý profil, ale už jsem jich takhle minimálně 7-8 našel, nekoukám na každej, nebaví mě to, ale když je tam někdo, kdo tam má svoji fotku, když je tam někdo, kdo tam má fakt třeba 400 přátel, má ten profil dlouhodobě, no tak už se na něho podívám, protože už je to pro mě trošičku víc věrohodná osoba, než člověk, který má teďka čerstvý profil z roku 2020 třeba. Jo, takže, a 10 přátel. Tak a 10 přátel, no. A z toho ještě 2 šašky a 3 japonky. Takže. No, jasné, no. A sorry, Mirku, teď to řeknu i tobě. Ty máš taky přátelé, to je pěkný, ale když jsem se podíval na tvoje přátelé, z 90% to jsou mladé ženy, jsou to ženy a mužů tam moc nenajdu. Já se ptám,
Proč? Tak Vašek hodil večerní otázku, tak to bych já nerozviděl třeba, ale dobré, já tomu rozumím. Dívejte se, důležité, co je, je tohle toto. Jestli chceme svobodu a mír v naší zemi, tak všichni musíme udělat jednu důležitou věc, a to je krok. Ten krok, jestli bude fyzicky, že jdu pěšky, nebo pojedu autem, nebo se prostě jenom zvednu z gauče a udělám ten krok za svobodu a vyjdu ven na tu ulici, je úplně jedno. Ale musí se udělat ten důležitý krok. Zvednout se z toho gauče a jít. Jestli půjdu interpelovat na obecní nebo krajské úřady, jestli půjdu dělat, sbírat podpisy pod referenda, nebo se aktivně politicky účastnit, je v celku neže jedno, ale je důležité každý krok udělat za tu svobodu a mír. A ty kroky, které jsme už vyzkoušeli a víme, že už to nevede nikam, tak svým způsobem se s nich poučit, ale jít dál a hledat ty cesty tak, aby jsme zatlačili na tu achilovou patu tohoto systému a ten systém zhodili. Takže závěrem děkujeme všem podporovatelům, co to sledujete, všem, co to sdílíte, jak se podíváte, prostě není to sdílené ty videa, neví lidé o tom, prostě neví, že něco takového je ta iniciativa, alternativa o tom nemluví, brzdí to všichni, samozřejmě vidíte, co se děje, každý si jede svoje, každý říká půl pravdy, celou pravdu vám neřekne, hlavně, aby si udržel ten svůj takzvaný fanklub, jak se říká, ale i s tím musíme bojovat, takže ověřujte si cesty, děkujeme za to, že jsme mohli pořídit magnetky s reklamou krajských referent a ten pán dotyčný, který v Uherském Hradišti si vzal tady ten zadní nejdůležitější banner, který vlastně jde vidět při té jízdě takovým způsobem, že všichni, co jedou za tím autem, tak si to přečtou, ti, co to předjíždí, tak si to přečtou, na těch křižovatkách to v těch autech vidí, tak si to přečtou, protože z toho boku to jde vidět maximálně pro ty chodce, ale pro ty řidiče to jde opravdu vidět právě ten zadek. A to je důležité, takže panovi se to nepovedlo, byť jenom zbrzdil na pár hodin, že to na tom vozidle nebylo. I přesto jsme byli schopni banner obstarat, dovést ho kvůli vaší podpoře, i té finanční, protože jsem musel kupovat naftu, dojet 220 km sem do Hodonína, Zavířova, dovést tento banner a zase jedu zpátky domů do Hajan, protože ráno zase mě čeká dcera. Takže já popřeju Radkovi, tobě Vašku popřeju, ať se vám to zadaří, ale jak jsem říkal i divakům, pokud by byl problém a byl by problém v Aší třeba, nebo v Chebu, tak prostě i tam jsem schopen dorazit. Jsme raní, protože víme, že když ti zavolám, tak vím, že sedneš do auta a přijdeš. A já tomu říkám, to je ta týmová práce. Tak, je třeba si uvědomit, co je tým, co je, že se máte na koho obrátit, na koho spolehnout, a co je někomu se odevzdat. Protože když se někomu odevzdám a on mě bude chtít ošulit, tak už asi nezmůžu nic, protože nebudu mít na koho se obrátit a na koho spolehnout. My to takhle... Aktivní spolupráce, týmová spolupráce, anebo dát mandát. Tak. A my jsme to přesně tak. A my jsme si to ukázali, prokázali na cestě Bohumín Praha. My jsme si dokázali to, že dokážeme vyřešit i nenadále situace. Proto říkám jedno, spoustu lidí se na to ptá třeba a říká, to je taky dobré možná říct, že proč děláme věci tak z hurta. No, ono to není z hurta. Když si vezmete, jak dlouho jsme vlastně plánovali nebo mluvili o tom pochodě, tak i ten nám někdo řekl, že to bylo narychlo. Když řeknu, kdy vlastně jsme říkali poprvé o fázi číslo 2, to taky nebylo narychlo. Ale když už se o tom řekne, tak by se to mělo udělat. Měly by se ty kroky dělat tak, jak se naplánují, a nečekat. Protože pokud budu říkat lidem, já půjdu, udělám tady demonstraci. Musím vyškatulkovat lidi. Tak, vyškatulkuju lidi, udělám demonstraci a před tou demonstrací vám slíbím, že pokud to, tak zablokuju budovy a budu tam tak dlouho, dokud prostě vláda nepadne. A pak se na to vykašlu. Jenom po nějaké šarádě,
a budu si myslet, že mi na to lidé skočí znova, no tak já se ptám, jste opravdu hloupí? A myslím, že ne. Já myslím, že ne. Věřím v to, že máte strach, věřím v to, že prostě vypadá líp ten člověk. Ale zdání klame. Naučme se to už. Pokud si není, to, něco... není to tak, jak to hovořil Denis Novák, že je potřeba, nebo který to Denis Novák říkal o tom, že je potřeba vybrat někoho, jo, vyškatulkovat ho, přesně, načančat. Z něho toho obyčejného člověka, který ano. přijde úplně z lidu. A to je právě to, že už toto jsou ty vykřičníky. Oni potřebují vyrobit Havla. A tady máte pár výrobků, že už jste je viděli. Je to Reichl, je to Černohora, je to tady těch pár dalších. To jsou prostě ty výrobky. A pokud se s tím nesmíříte a neuvědomíte si to, tak si to poslechněte znova, ty jejich výroky. Třeba toho Denise Nováka. My jsme obyčejní lidi. To je realita. A my se bereme a snažíme a učíme se to, jak se postavit tady těm parazitům. Buď se to budete učit s náma, o to budeme mít potom všichni jednodušší, no a nebo si budeme hrát právě na to, co většinou děláte vy, kteří tady toto, byť ze své nevědomosti nebo z čehokoliv prostě děláte, tak ne, musíte a vy jste rozhraní a blabla. Ne, čím dřív na to přijdete, čím dřív si tady tohle připustíte, tak tím dřív to začnete chápat a tím dřív se to povede. Tak jednoduché to je. Tak jak jsem psal dneska jednomu panovi do komentáře, není to o tom, že nám budete čistě jenom důvěřovat a lajkovat, ale my nechceme slepý mandát, my chceme aktivní mandát. To znamená, že se budete aktivně učit to, co vám říkáme, vysvětlujeme, budete kontrolovat tu cestu, budete se ptát, budete mi chtít chuť se vzdělávat. Přesně, a vidíte, ověřovat že... to všechno. Zdali to je schudné nebo není schudné. A když uvidíte, že je něco špatně, tak se nebudete bát ozvat a řeknete to, ukážete na to, protože když se udělá někde něco špatně, udělá se někde nějaká chyba, tak i společně musíme umět opravit. Zase Štefan Mleziva, vy akorát pomlouváte paraziti. Pane Mleziva, já vám to řeknu jednoduše, dívejte se, už jsem to psal do několika komentářů, pokud já uvedu, že dle mého názoru je to pravda, třeba vy z video KTV dneska, kde jednoznačně jde vidět, že když si to posunete, tak ty videa se dají přenastavit, jo, a říkáte, že to je pomluva, není to pomluva, není to pomluva, je to fakt. Pokud vidím psaný text a pokud něco vidím, tak to není pomluva. Je to fakt. A protože to je váš nějaký idol, je to váš nějaká superstar, vymodelovaná, nachystaná superstar, tak jenom kvůli tomu budete přehlížet to, že vás někdo tahá za nos a že si něco vymyšlí? Já to řekl černohorsky. A já se nechci do těch lidí jako nechci jmenovat zbytečně, ale to je úplně krásná ukázka. Jak to řekl černohorsky? U Vacka. Ježíš Maria, vy budete řešit nějaké takové ty, no tak já přece řeknu Vackovi, nebo to řeknu Jindrovi, že prostě Jindro, to ten Vacek přece nemůže, ať si dá pozor. My už víme, co je Vacek zač, ale my mu prostě teďka jenom řekneme, ať si dá pozor na to vyjadřování, protože ti lidi to ví, už to vidí. A teďka víme, takže 34 roku zase budeme no, jenom přihlížet měl... a zase dělat takové. Co řekl jenom... vlastně? Teďka prostě, hele, držte hubu a krok. Ne, řekni Vackovi, ať změní retoriku, myšlení ať si nechá, protože těm lidem musí lhát. A když jim bude dobře lhát, oni to sežerou, tak potom vlastně to, co má v hlavě, si může prosadit. Ale teď musí držet hubu, teď to je špatně. Tak to řekl Černovský, já jsem ho slyšel. Ano, já to vím, já to vím. Trošku jinak, jako když to lidi poslouchají a dokážou číst mezi řádky, tak jim to dojde. Jo, protože co, Černohora v tom má cash. Prostě v tom má peníze, má v tom svoji budoucnost nějakou. To je člověk, který zkrachoval už. On má poslední možnost, jak se někam dostat, jak z něčeho utřít, protože už byl propadliští dějin. Teďka dostal možnost, špinavá práce, šup a jedem. Tak je to pro mě, to je jako jediné moje vysvětlení, proč on to tak dělá a proč se zatím tak bije. Ale já jsem několikrát řekl, uvědomte si jedno, až tady tohle skončí, tak vy všichni, kteří mu přestanete platit blbou stovku měsíčně a já nevím co všechno, tak na vás zapomene, vykašlo se na vás. To je prostě krutá realita, takový je život. Takže buď se do toho zapojíme společně a budeme něco dělat, to je právě, a oni o tom mluví taky, akorát zapomínají na vás, no. To je prostě ten problém. Takže prostě já nevím, já už to nechci moc rozebírat. Ano, souhlasím, nebudem to rozebírat. Takže přemýšlejte o tom, přemýšlejte, jak půjdeme dál, co budeme dělat. Samozřejmě Vašek jede krok za svobodu a mír. Banner je zpátky. Radek jede, ale dívej se, Radek. Radek jede... Já nevím, jestli to nechce ukrast. Ber radio, já beru kola. No, takže jede.
Celá tahle věc se dělá právě proto, aby jsme si uvědomili, že každý musíme ten svůj vlastní krok udělat proto, aby jsme byli svobodní a měli více toho míru u sebe. To je důležité. Je to důležité, každý musíme svým nějakým způsobem, jakýmkoliv způsobem udělat ten krok a něco, i to přesdílení toho videa je svým způsobem krok k té svobodě, protože se ty informace dostanou k těm lidem, ti lidé o tom trošičku aspoň začnou přemýšlet, podívají se na to, poslechnou si to, zase se semínko nedůvěry, semínko naděje, možností, že tady něco je opravdu jinak a lidi začnou přemýšlet. A přemýšlením dojdou k tomu, že jediná cesta na změnu, zákonná cesta na změnu, kterou jsme našli, je tady toto. Žádná jiná cesta zákonná se zatím nenašla, která by dokázala vyvolat vůli lidu napříč celou republikou. A Vašek ještě něco chce říct? Pozor. Schovej, ať neděláš reklamu. A pojď povídat. Já chci říct jenom jednu věc ještě. Bude to takové překvapení, ale až dojedeme do Jeseníku, já jsem to říkal klukům. Máme tady nějaký Green Deal, který tady na nás chystají. Víte sami, že toto je staré auto, je to ročník 98. Je to 92 kW, 125 koní. Bez turba. Jo, benzín, 1.8. Podle všech, které znám, kteří mi radili v době, kdy jsem to auto kupoval, to nekupuj, to tě sežere, to žere i trávu kolem cesty. Protože to nemá právě to zmiňované turbo, nemá to spoustu dalších věcí, hlavně to nemá ty čipy, které tady potřebujeme, jo, aby byly v Německu a tak dále, ale to je jedno. Co chci říct, vidíte Radka, jo, jak tam maká, a dělá to všechno na koleni, to znamená, že to auto spravíte opravdu všechno, tady si spravíte sami. Ale to nejdůležitější, co vám chci říct, je to zaprvé, já když natankuju a objedu tu republiku se spotřebou 6 litrů na 100, tak si spočítejte, jak byste těch 1400 km dokázali objet vy s elektromobilem, kolik by to stálo peněz, kolik by to stálo, já nevím, tady toho ovzduší a všeho. Takže kde je ten Green Deal? Kde jsou ty věci, o kterých oni hovoří? Já to tady s tím autem věřím, že to dám ještě po 6. Jo, teď je tam 6, věřím, že to bude třeba 5,8. A to je právě to, co vám chci ukázat. Kam spěcháme? Za čím se ženeme? Víte, když se tady bavíme o těch šidítkách, pračkách, ve všem, jsou všechno věci pro to, aby jsme samozřejmě spotřebili rychle, aby jsme se mohli honit, neměli čas. A až vám představíme při tom hnutí naši vidinu toho, jak by to mohlo vypadat, tak věřím, že my to nechcem říkat nahlas teď, aby nás náhodou rádo by třeba Bartoš po nějakém svém jointu nebo někdo další nepředběhl. Nebo koksu. Oni by asi tak hodní, ale nebyli. Tak ten plán, který je, o kterým třeba pan doktor hovoří, že je nesmyslný, že my nedokážeme nic, protože jsme obyčejní lidé a kde máme ty odborníky, které má on. No, budete se divit, jak jednoduché je se postarat prsty, o to. Prsty, ať někoho neurazíš. Ne, ten víš, jako to spojení. No, jak jednoduché je, aby jsme tady tuhle tu republiku, ale hlavně naše životy dokázali brát úplně jinak. Jak se dá ulevit občanům, a přitom republika neskrachuje, jak se dá ulevit občanům a ty jistoty v úvozovkách, o kterých de facto vy všichni přemýšlíte, já je nemusím jmenovat, vy o nich víte, já budu jmenovat až potom na té tiskové konferenci nějaké, která bude, já nevím kdy, ale bude jednou a my to tam řekneme a já věřím, že to přijmete a pochopíte potom i hned, o čem tady mluvíme celou dobu. Tak jednoduché to je, opakuju to znova, mějte se, smějte se a já jdu udělat reklamu. Tam nápoj, který Petr mu říká voda. Takže přeju vám dobrou noc, já tady s klukama ještě chvilku pobudu a jedu zpět do Havířova. Ať se trošku prospím, ráno mě čeká dcerka, hlídání, takže smějte se, mějte se. Čekám je přes 200 km zase zpátky domů, nebo 188, myslím 188, to ukazuje teď, když pojedu, jak se říká, kotěhulkama, jo, takže uvažuji, jestli to vezmu dálnici nebo kde, ale snad nechytnu srnu, takže snad to bude dobrý. Děkujem všem za přesdílení tohoto videa a dalších těch videí, předchozích videí. Děkujeme za nejenom finanční podporu, ale i tu morální podporu, za
pěkný přístup k tomu všemu a ti, kterým vadíme, bohužel to je život. Oni nás chcou energeticky sežírat, vysát, jak upíří. My se nedáme, česneku máme dost, takže nebojte se. S dobrou náladou, tak jak jsme šli první krok za svobodu, tak i tento krok za svobodu bude v dobré náladě. Bude o té myšlence svobody, o té myšlence zvednout se z toho gauče a o té myšlence přímé demokracie, jakým způsobem si můžeme poradit, pomoct a vysvětlovat nejenom občanskou cestu, ale vysvětlovat i důvody té politické cesty a jak si zjednodušit tu cestu té svobodě a k tomu míru. Tak, aby ta vláda, jak se říká v demokracii, demos kratos, vláda lidu, aby tady opravdu nastala vláda lidu, taková, jaká to má být. A byla to opravdu demokracie a ne to, o čem tady se hovoří, že to je demokracie, ale přitom to je vláda vládců, kteří mají své otroky a nic víc. Mějte se, přemýšlejte, přeji vám dobrou noc a děkujeme za přesdílení a za vaši podporu. Mějte se.